malý. Na minu. Čup. No, to dobrý, jo. Dá ti to. Vypadá to, že jo, viď? Tam. Šup. Ježiš, já jsem hladovej, řekni, já jsem takový hladovej. Počkej. Co si do toho dala, do toho kuskusu, že to je takový oranžový? Mrkvičku, ne? Jeden. Ty, nezlobte, taky basti. Papáme, na minu. Otvírat pusu, když je žička před tebou, ne potom. Už stačí. Natočím tadyhle žambinku. Zambi. Tam?